Takže ahoj lidi, jmenuji se Láďa, pocházím z Poličky a proč se chci stát rally talent. Byl jsem na pár amatérských závodech a musím říct, že moc se mi to líbilo a zaujmulo mě to. Vždycky jsem toužil si zkusit, jaký to je sedět za volantem na závodním okruhu, kde není žádná omezená rychlost a nic takového. A když jsem se dočetl na internetu, jakou příležitost nabízí autoklub Rally Talent, tak jsem se rozhodl, že toho využiju. To je taková jedinečná příležitost. No, baví mě rychlá jízda a proto do toho jdu, ať to dopadne, jak to dopadne. Takže uvidíme se ve Vysokým Mýtě. Ahoj.